Chcete bydlet v Dobřanech? Já se vám popravdě ani nedivím, protože v tomto malém městě najdete úplně všechno, co ke svému životu potřebujete. A to od volnočasových aktivit až po veškerou občanskou vybavenost. Osobně se na této nemovitosti líbí to, že leží na samém okraji Dobřan. Tím pádem máte přírodu prakticky za dveřma. Tak si zavolejte o prohlídku, těším se na vás.